Dobrou noc, stříčku Fido. Kdo by se po tomto legendárním přání neponožil do slastného světa snu? A jak vůbec ten svět vypadá? To se dozvíte v mém dalším top 10 žebříčku, který je plný těch nejzajímavějších informací o sně. Číslo 10. Úplně každý má sny. Ve spánku má sny úplně každý. Říkáte, že vy teda rozhodně ne? Že se vám sny nezdají? Omyl, věřte, že zdají. Pouze si je nepamatujete. Číslo 9. Zapomínáme 90% snů. Člověk se probudí a po 5 minutách zapomene cca 50% svých snů. Po 10 minutách je pryč už neuvěřitelných 90% našeho snění. Číslo 8. Slepí lidé nejsou výjimkou. Lidé, kteří z nějakého důvodu ztratili zrak v průběhu svého života, mají nadále sny v plně obrazových vjemů, ale jedinci, co se slepí přímo narodili, sice obrazové sny nemají, ale sny se jim přesto zdají. Od narození nevidomí lidé nemají ve svých snech obrazové výjevy, ale o to intenzivněji ve snech pracují ostatní smysly. Proto jsou jejich sny plné intenzivních vůní, dotyků, emocí a zvuků. Číslo 7. Mýtus, který tvrdí, že když chrápeme, tak nesníme. Na internetu a v médiích se také můžete setkat s domněnkou, že když člověk během spánku chrápe, tak údajně nemůže zároveň i snít. Co je na tom pravdy? Nejspíše moc ne. Číslo 6. Ne každý má barevné sny. Dříve se tvrdilo, že okolo 12% pozorovaných lidí mělo sny výhradně pouze v bílých a černých odstínech. Připadali se jako v černobílém filmu. Zbylí testovaní měli sny v běžných barevných obrazech. V současnosti nebarevně sní pouze cca 4% populace. Proč takový úbytek? Vysvětluje se to právě přechodem k barevně fungujícím médiím, však si to uvědomte. Televize vysílala jen černobílé a noviny byly také plně jen černé, bílé a šedé. Číslo 5. Sny v sobě ukrývají symbolická poslání. Myslíte si, že když se vám včera zdal sen o rozbitém hrníčku, že to byl sen pouze o roztřískané nádobě na pití? Depak, sny k nám hovoří ve velmi složitém symbolickém jazyce. Co když ten rozbitý hrníček byl symbolem, který vyjadřoval vaše obavy z rozpadajícího se manželství? Někdy je dobré o svých snech hlouběji přemýšlet. Číslo 4. Jaká emoce se ve snech odráží nejčastěji? Výzkumy zjistili, že nejběžnější emoce, kterou ve snech pociťujeme, je úzkost. Také je vybádáno, že negativní emoce se ve snech vyskytují častěji než ty pozitivní. Proto je tak vzácné, že když se po ránu probudíte ze slovy já jsem měl tak krásný sen. Číslo 3. I vašemu hafanovi se může zdát o krásné fenečce. Je zjištěno, že i zvířata mají sny. Analýzy dospěly k závěru, že zvířata během spánku vykazují shodné mozkové vlny jako sami lidé. Schválně někdy v tichosti pozorujte svého alíka při spaní. Někdy se mu lehce pohybují nohy, škubají různé svaly, nebo sem tam vydá nějaký zvuk. To vše reflektuje jeho sny. Číslo 2. Ženy sní jinak než muži a muži sní o jiných mužích více než sami ženy. Někomu to možná bude připadat humorné, ale muži ve svých snech sní více o jiných mužích než ženy. Přibližně 70% postav z mužského snu jsou další muži. Na druhou stranu, ženský sen obsahuje téměř stejný počet mužských a ženských osob. A obecně muži mívají agresivnější sny než ženy. Číslo 1. Máme sny pouze o tom, co víme a známe. Proto ten úžasný milenec, o kterém jsme včera snili, byl možná homeless. Kterého jste před roky míjeli na Václaváku. Ale tohle je opravdu zajímavé. V našich snech se potkáváme s různými cizinci. Jednou sníte o srdci neznámém partnerovi, po druhé vás zastřelí neznámý vrah, jindy se zase hádáte s neznámou učitelkou. Ovšem, co když tito lidé nejsou až tak neznámí? Věděli jste, že lidská mysl není schopna vymyslet vlastní tváře. To je pecka, co? Ve výsledku to znamená, že každou tvář, kterou jste ve snu zaznamenali, jste mohli již někdy v reálu spatřit. Může se jednat o kohokoliv, koho jste viděli v průběhu celého svého života. Takže ten vrah, co vás zamordoval, mohl být klidně školní dvasí školky, chlápek u kasy z vašeho oblíbeného supermarketu nebo nějaká postava ze seriálu, který jste zbožňovali, když jste byli ještě teenageři. Bomba, co?
Tak já doufám, že se vám moje další top 10 video líbilo. A pokud byste chtěli další top 10 video, tak tady dejte 7 lajků. Myslím, že to dáte určitě, jelikož vám pevně věřím. Zatím se mějte a ahoj.